Pletou si vás lidé často? Pletou si nás lidi na hřišti, pletou si nás i třeba komentátoři televizní. Který titul byl pro vás nejcennější? Samozřejmě ta výměna názorů někdy ostřejší je. Asi to není, že bychom se poprali. Před startem druhé poloviny loňské sezóny se staly zvučnými posilami fotbalového A týmu Jiskry Hořice a hned stihli pomoci ke kýžené záchraně krajského přeboru. Řeč je o bratrech Davidovi a Pavlovi Drozdových, profesionálních futsalových dvojčatech hájících barvy FK Chrudim a reprezentantech České republiky, kteří jsou nyní hosty našeho rozhovoru. A David a Pavel Drozdovi už tady sedí s námi v prostorách SG Café Baru v Hořicích. Ahoj kluci. Ahoj. Čau. Jaký máte start do nového roku? Jak se cítíte? Tak já musím říct, že se cítím dobře. Mám takovou optimistickou náladu a věřím, že tento rok bude minimálně tak úspěšný jako ten loňský. Uh-huh. Tak my jsme měli přes Vánoce trošku nemocnou půlku rodiny, takže jsem rád, že jsme všichni zdraví v tom novém roce. Doufám, že nám to, uh-huh, že nám to vydrží a cítím se taky jako odpočatě, protože jsme měli docela dlouhou pauzu, takže plnej sil, uh-huh, na novou sezónu. Tak vy už jste dneska známí sportovci, futsalisté, reprezentanti a do jisté míry Hořičáci. Berete to tak, že futsal je jedna z nejlepších věcí, která se vám v životě stala, která vás potkala? Tak kdybych to měl vzít jako ta největší věc, co se mi v životě stala, tak je to určitě založení rodiny, narození dcery. To je samozřejmě obrovská radost. Ale jinak jako futsal jako práce pro mě určitě je velmi důležitá. Dělám to, co mě baví, takže patří to v tom žebříčku nějakých hodnot mých určitě vysoko. Mm-hmm. Tak pro vás byla loňská sezóna asi nejlepší v kariéře. Získali jste s Chrudimi mistrovský titul. David byl nejproduktivnějším hráčem základní části, Pavel zase nejlepším střelcem základní části. Asi nemohlo být líp pro vás, souhlasíte? Tak ta sezóna dopadla, když to řeknu, tak jak jsme si naplánovali před ní. A to, že jsme ještě získali ty individuální ocenění, to byla úplná třešnička na dortu. Na to se jen tak nezapomene, uh-huh, ale přece jenom je to kolektivní sport a jak hlavně ty hráči, tak hlavně to vedení zajímají vždycky ty výsledky na konci sezóny, uh-huh, a tyhle ty ceny po základní části, což třeba ty mý ceny, jako to jakmile začne playoff, prostě ztratí hodnotu a vždycky jde stejně jenom o ten celkový výsledek na konci a to se, uh-huh, nám loni povedlo. Davide, ty jsi vlastně v minulých dnech získal ocenění v anketě Futsalista roku 2022. Byl jsi třetí, co na to říkáš? Co to pro tebe znamená? Tak já bych asi navázal na bratra. Je to určitě hezký ocenění, hrozně si toho vážím, protože vlastně jsem se dostal poprvé mezi tři nejlepší vlastně nominovaný hráče, takže pro mě to je velká čest, ale určitě větší váhu má ten mistrovský titul, výhra ligového poháru a ty kolektivní výsledky, přece jenom, jak říkal tady brácha, tak je to kolektivní sport a kdybychom třeba ten titul nevyhráli a já jsem vyhrál nejlepšího futsalistu roku, tak je to úplně bezpředmětný, takže samozřejmě nejdůležitější jsou ty týmové výsledky a to se loni podařilo a pak se to odrazilo asi i v těch individuálních cenách. Jak hodnotíte ten dosavadní průběh první futsalové ligy? Protože vy jste vlastně o skóre první, o jednu branku přesně. Tak nám se před Vánocema nepovedlo utkání na Spartě, během jednoho střídání jsme dostali dva góly, jinak jsme vlastně, když to řeknu, tu podzimní část měli relativně pod kontrolou, ale jak říkám, jedno utkání nám to zatělo a teď se prostě rveme z Plzní, z Plzní o to skóre, ale ještě máme skoro půlku sezóny před náma, takže není nic rozhodnutého. Zmiňuješ Plzeň, nebo zmiňujete Plzeň, je to pro vás zase největší soupeř v letošní sezóně? No, o ten titul? Určitě no, protože Plzeň vlastně, když to řeknu, jako jediná dává takový ambice, že by ten titul chtěla. Uh-huh. My samozřejmě taky a ty ostatní manšafty, když to řeknu, tak hrají jakoby bez nějakého tlaku nebo nemají prostě prioritu vyhrát titul. Tady ty my a Plzeň určitě jo. Takže je to největší konkurent a vlastně teďka ve čtvrtek jedeme na horkou půdu Plzně a myslím si, že to na ten zápas hodně napoví nebo může i rozhodnout o tom, kdo vyhraje základní část a pak bude mít tu velkou výhodu domácího prostředí v playoff. Tak pojďme vlastně k úplným začátkům a k Chrudimi. Vy jste tady vlastně s futsalem začínali už mládeži a futsal kloubili s fotbalem.
Jaký byly ty začátky, když se vrátíte zpět? Tak ty začátky byly asi jako každý začátky hodně těžký. My jsme ještě do toho studovali v Pardubicích, takže to vypadalo asi následovně. Byli jsme třeba do třech v Pardubicích na škole, pak jsme jeli vlakem do Hradce, tam na trénink a večer zase třeba do Chrudimi. A takhle jsme to prostě nějako lepili, ty mládežnické kategorie, což byly, myslím si, dvě sezóny v té Chrudimi. A pak už, když jsme i přešli na vysokou školu do Hradce, tak jsme to spojili i s tím futsalem, protože nás to furt naplňovalo k tomu fotbalu. Tak jsme si našli právě v Madosu zázemí na jednu sezónu a ta sezóna si myslím, že pro nás byla hodně klíčová v té kariéře. Rozhodně klíčovější, když to řeknu, než ty mládežnické kroky v Chrudimi. Ta jedna sezóna v Hradci se nám obou hodně povedla a pak přišel i impuls vlastně od Chrudimi, jako od A mužstva, že by o nás měli zájem, takže si myslím, že tam asi byl takový ten nejdůležitější krok přejít z toho mládežnického futsalu do toho profesionálního, poloprofesionálního v tom Hradci. No. Tak z Hradce Králové jste se vlastně vrátili do Chrudimi, dneska už jste trojnásobní mistři republiky. Který titul byl pro vás nejcennější? Tak já bych asi zmínil opět tu loňskou sezónu, která byla pro nás nejúspěšnější a samozřejmě ceníme si všech titulů, každý je svým způsobem specifický, třeba ten první, to bylo prostě první ligový titul, to se taky nezapomene, ale v té minulé sezóně jsme prostě tomu týmu, nebo aspoň já jsem to tak cítil, pomohli tomu titulu nejvíc. Myslím si, že jsme odehráli i největší porce vlastně minut v těch utkáních a cítil jsem, že ten díl na tom zisku titulu máme mnohem větší než v těch předcházejících letech, takže toho si hodně vážím. Když se ještě vrátím k fotbalu, vy jste začínali na Olympii Hradec Králové, v kategorii žáků jste přešli do FC Hradec Králové, kde jste působili až do juniorky. Kdy vlastně přišel ten moment, že jste si řekli, že se naplno budete věnovat futsalu? Kdo vás k němu třeba přivedl? Jak jste se k němu dostali? Tak tím, že jsme právě studovali v Pardubicích a v tom pardubickém kraji ten futsal byl daleko rozvinutější než v tom královéhradeckém. Tam ještě tenkrát byl Tor v Pardubice, Vysoký Mýto a právě Chrudim, takže spousta spolužáků futsal hrála, tak nás k tomu pobídla. Tak jsme to vyzkoušeli, no a prostě to nadšení z toho nám vydrželo, že teď. Tak futsal je halový sport, rychlejší, bitější přirozeně. V čem vidíte ten největší rozdíl oproti fotbalu? No asi právě v té rychlosti, jak zmiňuješ, prostě nejenom rychlost třeba bez míče, ale i práce s balonem musí být mnohem rychlejší. A i ty kontakty s míčem jsou daleko častější než třeba ve fotbale, ač to utkání je kratší, tak když to řeknu, člověk se s tím míčem pomazlí trochu víc na tom futsalovém hřišti, takže asi si myslím, že ty největší rozdíly jsou právě ta rychlost a ten čas s tím balonem na kopačkách. Ve fotbale logicky není taková šance se prosadit. Berete to třeba i tak, že v tom futsale, nebo brali jste to tak, že ve futsalu to můžete dál dotáhnout? Že tam je větší šance to někam posunout? Nevím, jestli to byl jakoby ten rozhodující díl, proč jsme se vlastně na konci v juniorce rozhodli pro futsal. Ale jak říkám, my jsme měli tu dobrou sezónu v Hradci, ve futsale a záhy na to přišla právě nabídka reprezentace do 21 let. A tam se ty, nebo aspoň u mě se mě tam ty priority trošku přehodily, protože přece jenom dostat ten reprezentační dres je prostě něco víc, než jenom ten klubovej. A člověk tam prostě cítil tu šanci, že by mohl nakouknout do toho Ačka. A to samozřejmě v tom fotbale už bylo poměrně dost vzdálený z toho Hradce, takže asi jakoby to, že člověk měl pomyšlení na ten reprezentační dres. No. Poměrně nedávno jste vyzkoušeli skupinovou fázi Ligy mistrů a dařilo se vám skvěle. Je to tak, no, bohužel chyběl tomu ten postup do Final Four, což se žádnému českému týmu nepovedlo. Ale i tak si myslím, že to naše působení bylo velmi zdařilý. Vlastně v prvním utkání jsme remizovali s Benficou, jedním vlastně z favoritů na vítězství. Pak jsme porazili domácí Kairat Almaty, což bylo jako další obrovské překvapení. A při troše štěstí, kdyby nám třeba ten Kairat, kdyby porazil tu Benficu, tak jsme postoupili. A
Mohlo to být daleko veselější, ale i tak si myslím, že za mě to byla jedna z nejúspěšnějších vlastně účastí v Lize mistrů, co jsme odehráli. Koliká ta účast to už pro vás vlastně v Lize mistrů byla? To nebyla první účast. Mám pocit, že to byla třetí, ale takhle blízko postupu jsme ještě právě nikdy nebyli. O to bylo na konci trošku víc hořký, ale s odstupem času se na tom všichni v klubu shodneme, že ta účast byla důstojná a že se na ní bude vzpomínat jenom v tom nejlepším. V čem pociťujete největší rozdíl mezi naší ligou, futsalovou a ligou mistrů? Tak ten rozdíl bych řekl, že je obrovský, protože v Lize mistrů tam nejde potkat slabého soupeře. Tam vlastně myslím si, že všechny nebo skoro všechny týmy jsou vlastně profesionální týmy, kde jsou i zahraniční hráči, nejenom ty hráči z daných zemí. A ta kvalita tam je obrovská, kdežto Česká liga neobsahuje tolik profesionálních, ať už týmu, nebo třeba i jenom hráčů v určitých klubech. Takže to trošku snižuje tu naši českou ligu. Takže si myslím, že asi jako obrovský rozdíl v té kvalitě a samozřejmě v rychlosti, a to se pak můžeme bavit o práci s míčem nebo zakončení. Prostě ta liga mistrů je nadupaná takovýma kvalitníma hráčema, což Česká liga logicky není. Tak zajímavý u vás je, že vy se pravidelně prosazujete střelecky, ale přitom jste ve fotbale začínali jako obránci. Jak se stane to, že z obránce se stane střelec? No, nevím. Je to takový zázrak malej. Protože, jak říkáš, jsme prostě celý život hráli prostě vzadu a nevím, asi taková ta zarputilost toho obránce, ta bojovnost nevynechat žádný míč a na tom malém futsalovém hřišti je to pak znát. A teď už ten futsal prostě není jenom o tom dobře bránit, dobře útočit, ale zrovna my v Chrudimi jako sázíme na to vycházet z hodně zajištěný a propracovaný obrany, což zrovna jakoby typově nám celkem sedí, protože s tou obranou máme velké zkušenosti. A i při odebírání míče, jak na vlastní, tak i na soupeřově polovině se samozřejmě tyhle zkušenosti hodějí. A to, že nám to tam prostě teď ty poslední sezóny začalo padat, tak to je jenom takový bonus. No. Jak je rozestavení ve futsalu, nebo herní styl, řekněme? Tak asi podobně jako ve fotbale, těch stylů a rozestavení je mnoho. Takový nejklasičtější je rozestavení 1-2-1, kdy vlastně jeden klasický obránce a ten dva na lajnách a jeden je vlastně nahoře. Ale v tom futsale se ty pozice tak rychle mění, že málo který hráč je vyhraněný třeba jenom na jednu pozici. To už fakt jsou jako velký hráči ve velkých klubech, který to mají takhle. Další rozestavení se hraje třeba 4-0, to je zase takový asi náročnější na pohyb. Ale jak říkám, každý mančaft to má nastavený jinak. My třeba preferujeme střídání těchto stylů. Vždycky trenér nám dá pokyn, co si myslí, co by mohl zabrat, na kterou v obranu. Takže si myslím, že to je dost variabilní v těch mančaftech. Tak jeden z důležitých aspektů futsalu jsou signály. Dá se třeba říct, kolik jich mám nacvičených Chrudim třeba? Nebo máš nějaký oblíbený signál? Tak těch signálů máme hodně a i během sezóny se prostě musí vyměnit, protože třeba právě když hrajeme z Plzní nebo pak v playoff těch zápasů je s tím samým manšaftem hodně, tak ty důležitý zápasy už jsou schopný si ty manšafty z videa jednoduše načíst, takže jakmile cítíme, že už to nefunguje, tak se automaticky prostě provede nějaká změna. A kolik jich můžeme mít, no, tak rohu je určitě minimálně třeba 5 až 7. Autů může být o něco méně, třeba 4, ale my máme signály i na výjezd od brány, aut na půlce, i prostě klasický nějaký nacvičený pohyb ze hry. Takže dá se říct, že nacvičený je skoro všechno, jenom si prostě to trošku jako zažít a vědět, co se hraje, ale častokrát se stává, že už se to ani jako neříká třeba z té hry, ale ta čtyřka už prostě ví, co se hraje. A neřekl bych, že mám nějaký oblíbený, to prostě určuje většinou ten hráč, co jde rozehrávat tu standardku, což teda já nejsem. A to se prostě určuje podle něho nebo podle trenéra. Tak ještě než se dostaneme k Hořicím, vy jste vlastně poslední 3-4 roky strávili v Lokomotivě Hradec v první A třídě. Jak na to angažmá vzpomínáte? Je to furt vaše třeba srdeční záležitost? Musím říct, že na to vzpomínáme jenom v dobrým. Bylo tam
spousta fajn lidí, domácí prostředí. A vlastně i náš teďka tam v Lokádě hrával, takže znali jeho, znali nás prostě a jsme se snažili pomoct dotáhnout Lokádu co nejvejš. Chtěli jsme postoupit do kraje, to se nakonec nepodařilo, ale i tak na to období budeme vzpomínat, si myslím, že pozitivně. A prostě život šel dál, tak jsme se posunuli, ale myslím si, že jako Lokáda asi vždycky zůstane u nás v srdcích zabudovaná. Krajský Přebor hrajete v Hořicích. Vlastně v polovině loňské sezóny jste se stali posilami Jiskry. Co tomu předcházelo? Proč zrovna Hořice? Možná nejdřív David a pak Pavel. A tak asi předcházelo tomu hlavně moje rozhodnutí s přítelkyní tady postavit domeček. My jsme v té době měli vlastně koupenou parcelu a tak nějak už vlastně nejenom v polovině, ale už před tou sezónou jsme se začali bavit, konkrétně vlastně my dva spolu, jestli by nebylo fajn začít hrát v Hořicích, ale navážu na tu předešlou otázku, my jsme byli vlastně v Lokádě spokojení, takže jsme chtěli ještě třeba zabojovat o ten kraj, ale po té půl sezóně to na postupu vůbec nevypadalo. Pak Hořice bojovali o vlastně záchranu v krajském přeboru, takže tak nějak jsme řekli, že tu půl sezónu určitě můžeme zkusit. A nakonec ta půl sezóna dopadla dobře, zachránilo se a tak jsme se rozhodli prostě dál pokračovat. A teď Pavel, převažovalo vlastně to rozhodování v tom, že bratr bude stavět v Hořicích, nebo chystal se stavět v Hořicích? Tak mě to extrémně neovlivňovalo a já jsem spíš taky cítil, že bych potřeboval trošku v té fotbalové kariéře trošku nový impuls. A jasně, nechtěl jsem mě zůstávat v Lokádě samotnému. A byla to výzva, no, zkusit si zahrát kraj, pomoct prostě manšaftu, když to řeknu, ze dna tabulky. My jsme v té Lokádě vždycky koukali na čelo tabulky. Tady to bylo úplně o něčem jiným, hrálo se o každý bod a každý bod byl prostě důležitý a to v té Lokádě jsme zažili spoustu zápasů, spoustu i sezon, kdy výhra 3-0 bylo málo, když to řeknu, protože se nám tam jednu dobu sešl výborný manšaft, takže prostě byly výsledky 8-0, 9-1 a podobně. Tak jak říkám, už to chtělo trošku nový impuls a to nám ty Hořice nabídly a zatím tady jsme spokojení. Tak vy jste Hořicím výrazně pomohli k záchraně v loňské sezóně. Jak jste si ten první půl rok užili? No, já musím říct, že hrát o postup anebo hrát o záchranu je úplně něco jiného. Obě ty varianty na sebe vážou určitý tlak, ale hrát o záchranu je, bych řekl, podstatně horší, nebo aspoň z mýho pohledu, protože vlastně každá prohra strašně bolí a pak už jenom počítáte ty zápasy, kde by se dalo získat a musím říct, že to v tomhletom to bylo jako dost složitý, jako když se třeba úplně ten začátek třeba nevydařil. Vzpomenu třeba na prohru domácím utkání s Jičínem, to si myslím, že pak už ta záchrana byla relativně daleko. Ale postupem času si myslím, že i ten tým si sedal, nějak jsme si na sebe víc zvykli a zápas od zápasu to bylo lepší a ten závěr, musím říct, že jsme měli fantastický, já nevím, jestli to bylo 4 nebo 5 vítězství v řadě a udělali jsme, řekl bych, až nečekaně dost bodů, což nás dovedlo na příčky vlastně mimo sestup. Nakonec podle divize by to vlastně dopadlo, ta záchrana i tak, ale musím říct, že jsem strašně rád, že vlastně jsme sem šli s tím, aby jsme pomohli k té záchraně a nakonec se to podařilo. Co se vám na Hořicích nejvíc líbí? Tak já, jako, když to řeknu, jako město ještě tolik neznám, protože sem jezdím hlavně na ty zápasy, případně nějaké tréninky. Ale já jsem byl překvapený z toho nového areálu na Gotthardu. Samozřejmě byl jsem vůbec známený, že tady bude nějaký novější areál, ale předtím jsem nevěděl, do čeho jdu. A právě zrovna, když bych porovnal třeba to zázemí s Lokádou, kde prostě je super parta všechno, tak tady to zázemí je úplně na jiný úrovni. Trávník úplně fantastický, hospoda prostě na úrovni, jako kabiny jsou skvělý, je tady tréninkový plac, hlavně chodí lidi to tady baví, což bylo krásně znát, hlavně k tomu konci sezóny, ale i když se prostě nedařilo,
Po tom podzimu prostě bych se nedivil podle toho bodového zisku, kdyby ty lidi vůbec nechodili, ale tady prostě neděle co neděle bylo prostě narváno, takže to mě milé překvapilo a jsem za to rád, doufám, že to vydrží. No. Tak podzimní část letošní sezóny 21 bodů, jak to hodnotíte? Bylo třeba navíc podle vás? Asi si myslím, že asi všichni v kabině jsme se shodli, že ten bodový zisk mohl nebo spíš měl být vyšší. Těch zápasů, který jsme ztratili, bylo poměrně dost a myslím si, že síla toho manšaftu je daleko výš, než kde se pohybujeme v tabulce. Takže já doufám, že další půl sezóně to ještě zvedneme a uděláme víc bodů a trošku se posuneme opatrovejš v té tabulce, ať nemusíme koukat na ty spodní patra a kdo nás dotahuje, ale spíš, aby jsme se koukali nahoru, kam se můžeme ještě dostat. Jak vidíte jarní část, teď k týmu v zimě přišel nový trenér Lukáš Čížek, mluví o tom, že by chtěl tým posunout do horních pozic, je to v silách týmu? Tak určitě, tak jak říkal brácha, měli jsme spoustu promarněných zápasů vlastní vinou, takže těch bodů mohlo být o dost víc. Takže ta útočná síla tam určitě je. Dokázali jsme si ve spoustě zápasech, že máme i pevnou obranu, jen se to prostě musí sejít obojí dohromady a ne, aby jeden zápas fungoval jedno a druhý zase druhý. Je nás tam prostě 11 a musíme se naučit pracovat společně a nový trenér přinese nový impuls, takže se zase budou chtít všichni ukázat, tak uvidíme, co to přinese. Tak David je levonohý útočník, střelec, řekněme. Pavel zase trošku defenzivnější typ, odvádí černou práci, ale podporuje i útok. Jste rozdílné typy. Čím to? Asi prostě, ať se to možná nezdá, tak jsme prostě každý jiný. Dost lidí nás hodnotí stejně, ale myslím si, že zrovna na tom hřišti jsou ty rozdíly vidět jako hodně, protože přece jenom já se pohybuju víc vepředu a myslím si, že jako levák mám na tom hřišti jiné možnosti. Přece jenom těch leváků je míň a bratr prostě, jak si říkal, no, černá práce prostě vzadu a rozdat to dopředu. Myslím si, že i pohybově na tom hřišti jsme každý úplně jiný, takže jako myslím si, že v tomhle tom bych nás úplně rozlišoval. Jak se třeba cítíte po fyzické stránce, protože na vás je vidět, že máte jako velký fyzický fond? Tak porovnání těch dvou sportů je to úplně něco jiného. Přece jenom ten futsal vyžaduje trošku krátkodobější vytrvalost, ale těžko říct, no, ten fotbal je zase prostě je to 90 minut a to je dlouhý, když to řeknu i na hráče, který můžou mít jako výborný fyzický fond, tak prostě pak těch posledních 20-15 minut prostě dojde, si myslím, snad každému hráči. Takže určitě jako je výhoda mít jako zásobu fyzického fondu, ale a není to úplně to stěžení. No. Tak vy jste dvojčata na první pohled jakoby k nerozeznání, ale lidi, kteří vás znají, tak vás jako v pohodě rozeznají, to musím říct ze svého pohledu. Ale přesto se zeptám, pletou si vás lidé často? Já si myslím, že jako si nás pletou hodně často, řekl bych až jako moc na můj vkus, na to, jak si třeba myslím, že jsme rozdílní. Pletou si nás lidi na hřišti, kde už jsem říkal, že ty rozdíly mi přijdou jako nejmarkantnější. Pletou si nás i třeba komentátoři televizní, což už jako taky moc nechápu, když máme na zádech třeba jmenovky a tam přece jenom v tom futsale levonový hráč a pravonový hráč je jako na první pohled rozeznatelný. Ale myslím si, že lidi, když nás párkrát uvidějí nebo jsme v častějším kontaktu, tak myslím, že nemají vůbec žádný problém nás rozeznat. A vzhledové rozdíly mezi vámi? Protože ty jsi zmiňoval něco o vlasech. Tak nejzákladnější je, že já mám vlasy doprava, brácha na druhou stranu, což mi přijde úplně do očí bíjící, ale i tak s tím mají lidi problém. A pak máme ještě pihy na tváři. Trošku jinačí brácha, má trošku výraznější. A pak co se týče třeba na tom hřišti, tak máme za mě určitě úplně jiný styl běhu a celkově i jako pohyb na tom hřišti. Takže si myslím, že když se na nás někdo aspoň trošku zaměří, tak by ten rozdíl měl jako najít relativně na první pohled. Jaká je podle vás současná úroveň krajského přeboru?
No, jelikož krajský přebor hrajem relativně krátce, takže kdybych to měl třeba porovnat s tou loňskou sezónou, tak si myslím, že ta úroveň šla rozhodně nahoru. Jednak ty nováčci, co přišli z A třídy, tak prostě bojovali o postup do divize, takže to rozhodně zkvalitnili. Jsem rád, že i vlastně i náš tým šel nahoru, že se nepatláme v sestupových pozicích. Takže si myslím, že ten krajský přebor jde směrem nahoru a je to jenom dobře pro ten fotbal v Královéhradeckém kraji. Tak teď už můžu v podstatě prozradit, že jste hořickými hráči. Plánujete třeba tady dohrát svou fotbalovou kariéru? Nebo jaký máte teďka cíle ve fotbale obecně? Tak teď určitě v těch nejbližších letech chceme být tady. A chceme určitě pomoct tomu týmu, aby se prostě koukal nahoru a ne koukal pod sebe. A co se týče toho, jestli tady chceme dohrát kariéru, tak já osobně nic slibovat nebudu, protože jednou budu určitě bydlet v Hradci a jelikož se na tu lokádu nebudu mít daleko, takže i mám takový plán, že až mě trošku doslouží zdraví, tak určitě bych se chtěl tam jednou vrátit. Mm-hmm. Čili de facto byste si dokázali představit, že byste se rozdělili? Já si myslím, že asi co se týče fotbalový nějaký kariéry, tak si myslím, že by to asi problém nebyl. A přece jenom v tom futsale jsme na sebe navázanější daleko víc. Mm. A ta spolupráce tam je znatelnější a asi na tom menším hřišti si i víc vyhovíme. Mm. Takže si myslím, že ve hře by byla asi i tahle ta varianta. Mm. Tak teď plynule navážu k vašemu vztahu bratrskému. Vy jste dvojčata, takže logicky k sobě máte o něco blíž. Jo, tak já si myslím, že my spolu máme perfektní vztah sourozenecký, který asi nemůže být za mě v tuhle chvíli moc lepší. Vyhovíme si úplně ve všem, když někdo potřebuje pomoc, když se potřebuje jeden druhýmu svěřit, probrat něco vážného, probrat jenom nějakou legraci, prostě můžeme spolu mluvit o čemkoliv. Takže si myslím, že je to na té správné lajně, jak by mělo být. Dokážete se třeba i pohádat? Jo, určitě. Jako, asi to není, že bychom se poprali nebo něco, ale samozřejmě ta výměna názorů někdy ostřejší je, ale není to, že bychom se spolu přestali bavit nebo se prostě chvilku nebavili, tak každý si asi řekne to svoje a tím to končí, si myslím. Tak my jsme tady mluvili o tom fotbalovém rozdělení. Vy jste říkali, že ve futsale si to úplně nedokážete představit. Platí to tak i teď? Byly třeba možnosti, že jste mohli futsalově zamířit jinam? Každý? Tak možnosti byly. Vždycky má zájem někdo o někoho víc, o někoho míň. Ale jak říkal brácha, tím, že jsme na tom hřišti na sebe docela dost navázaný na tom futsalovém, tak hlavně z naší jako iniciativy se momentálně nechceme dělit. Neříkám, že ta varianta se nemůže stát, jako možný je všechno. Mm-hmm. Ale momentálně určitě neplánujeme to, že bychom se ve futsalovém životě měli nějak rozdělit. Mm-hmm. Tak oba stavíte rodinný dům, David v Hořicích, Pavel v Hradci Králové. Jaké jsou vyhlídky teďka se stavbou? Tak musím říct, že náš baráček bude trvat asi podstatně díl než tady bráchy. My to stavíme své pomocí, takže kdybych měl odhadovat, tak určitě přes rok to ještě trvat určitě bude. Ale je to takový náš vysněný baráček, takže na to nespěcháme. Navíc bydlíme tady kousek vlastně v Sukoradech, kde si myslím, že jsme spokojení. Takže ať nám to chvilku potrvá, tak věřím, že se dočkáme a budeme tam šťastní. Mm-hmm. Pojďme k reprezentaci. Již jste stálými a důležitými členy. Pamatujete si na svou premiéru, kdy byla? Ty jsi vsítil hat-trick. Já na ní určitě nezapomenu. Já jsem, tenkrát to bylo ještě v Hradci, kde jsme právě působili, takže o to bylo hezčí, že to bylo na domácí půdě. Mm-hmm. Naskočil jsem do druhého poločasu s Grónskem. Teď samozřejmě s odstupem času vím, že to nebyl nějak extra kvalitní soupeř, ale pro mě, když to řeknu začínajícího futsalistu, to byl obrovský zážitek a v druhém poločase mě podařilo dát 3 góly, takže asi ten start nemohl vyjít líp. No. Mm-hmm. Nyní už máte v reprezentaci něco odkopáno. Co pro vás znamená vůbec oblékat národní dres?
a slyšet českou hymnu? Tak asi myslím si, že v každém sportu reprezentovat svou zemi je úplně nejvíc. Musím říct, že ještě kolikrát, když slyším tu hymnu, tak mě po zádech přiběhne mráz. Je to prostě obrovská čest ze všech těch hráčů vlastně být vybraný a reprezentovat svou zem. Takže to jsou, myslím, že když budu mluvit za oba, tak si to hrozně, hrozně vážíme. A každý zápas je prostě obrovský štěstí. V národním dresu jste byli účastníky mistrovství světa v Litvě. Jde o zatím váš největší zážitek v kariéře? Bo jak byste vůbec popsali to působení na tom světovém šampionátu? Jestli vás něco překvapilo, nebo tak jakékoliv zážitky? Co se týče té reprezentační kariéry, tak to bylo samozřejmě nejvíc. Jako malý kluk každý sní, že se zahraje na mistrovství světa. Nám se to povedlo, takže to jsou vzpomínky, na které nikdy nezapomeneme. Nedá se úplně srovnávat, jakoby, jestli to je největší úspěch kariéry. Samozřejmě s tím klubem jsme toho taky procestovali dost. Ty jednotlivý úspěchy mají taky svoji váhu, takže bych to asi úplně nespecifikoval nebo rozlišoval bych to takhle určitě. Ale to mistrovství světa, to bylo prostě měsíc jako úplně v jiný dimenzi, když to řeknu. Tam prostě je ten sport to hlavní v celém tom městě. Je to, všichni se na to připravujou několik let. Je to prostě úplně, jak když přijdete do jiného světa. Kdo je lídrem současného národního mužstva? Jste to už třeba vy? Tak já myslím, že momentálním lídrem je Michal Seidler. Jakožto nejlepší střelec, myslím si, že u jeho branky se můžeme opřít v každém zápase. A teď je to v reprezentaci nastavení, takže jedna čtyřka je chrudimská, druhá je plzeňská, takže tam bych asi úplně lídry jako nějak nevyzdvihoval. Myslím si, že takhle to tak nějak funguje a obě ty čtyřky si vlastně hrajou to, co mají nacvičený z klubů a nemyslím si, že by tam byl nějaký jeden člověk, který by vyčníval nebo takhle. Teď mě napadla otázka, v Chrudimi vás trénuje Brazilec Felipe Conde. Jak spolu komunikujete? Tak když hovoří před celou kabinou, tak už to dokáže překládat Max, který tady je spoustu let, takže už česky umí. A pokud komunikuje výhradně třeba jenom s Čechama na střídačce, když ho nemá po ruce, tak buď zvolí angličtinu, anebo už taky zvládá takový ty základní fráze, který je potřeba použít na té palubovce v češtině, takže jakoby v komunikaci určitě není problém. Učíte se třeba i sami jazyky? Myslím, angličtinu zdokonalujete se třeba? Já jako angličtinu si myslím, že ovládám tak na nějaký, bych řekl, asi základní úrovni. Teď bych řekl, že na to úplně nemám čas, na nějaký doučování se, ale řeknu 2 roky zpátky jsem se doma učil, protože jsme měli s přítelkyní takový plány procestovat Evropu nebo svět, takže jsme něco v zahraničí taky prožili, takže jsme museli oba vlastně zapojit angličtinu, ale teď z mé strany ta angličtina trošku upadá. Jak je to třeba teď nebo obecně se sledovaností nebo sponzory ve futsalu, protože futsal samozřejmě není fotbal? To není a ani určitě v tom žebříčku nějaký popularity není nějak vysoko. Furt sporty jako basketbal, volejbal, florbal určitě jsou prostě před tím futsalem, takže to financování toho našeho sportu není vůbec jednoduchý. Takže jsme rádi za každou příležitost, když se můžeme objevit v televizi a tam trošku ukázat, že ten sport do té televize prostě patří. No. Uvidíme, teď máme ve čtvrtek zápas v Plzni, takže snad divákům něco hezkého nabídneme. Máte profesionální smlouvy, jste profesionálové. Jak se dá uživit futsalem, když budete srovnávat třeba s klasickým zaměstnáním? Asi bych to takhle srovnal s nějakou průměrnou českou mzdou. Po dobu aktivního působení v nejvyšší lize, řekněme v těch top, já nevím, 3-4 mančaftech, se určitě uživit futsalem dá. Určitě to není nastavený jako ve fotbale, že po konci kariéry hráč nemusí už třeba pracovat, tak ve futsale to takhle není. Tam asi potřeba bude, myslím si, že u každého hráče, aby šel dělat ještě něco jiného.
Mm-hmm. Jak se třeba řeší riziko zranění? Protože když hrajete futsal a zároveň fotbal, tak v případě, když hrajete fotbal, je tam riziko zranění. Jak se tohle řeší? Je tohle třeba ošetřený ve smlouvě? Přesně tak, je tam napsáno, který sport lze, který sporty nelze dělat. Mm. To se všechno stanoví při podpisu té smlouvy. My tam právě ten fotbal máme, konkrétně prostě v Hořicích, ale žádný další formu typu malej fotbal, plážový momentálně nemáme dovolený, ale ten fotbal tím, že to je, tam je ten dodatek v té smlouvě, takže s tím problém nikdo nemá. Plynou z toho třeba nějaké jako sankce? Když byste se zranili a nemohli zasáhnout do zápasu futsalu? Myslím si, že to takhle úplně vedený to není, že by to byly sankce právě tím, že to je vlastně povolený, ale vždycky je to na tom individuálním přístupu toho hráče. Asi musí každý vědět, že před nějakým důležitým zápasem prostě by bylo lepší třeba fotbal vynechat, aby kvůli nějakému zranění typu koňár, zvrtnutý kotník, co je třeba na týden jenom, tak pak do toho nenaskočit do nějakého futsalového zápasu je samozřejmě škoda a ztráta pro ten tým. Ale sankce tam žádný nejsou. Jakmile holt je ten hráč zraněný, tak přichází samozřejmě o prémie za zápas a přichází o peníze, takže asi to by byla ta sankce. Jako no. Uvažovali jste třeba někdy o změně působiště? Jako opustit Chrudim? Tak nabídky byly, vzhledem k tomu, že oba tady stavíme barák, brácha už má rodinu, tak jsme, neříkám to, neřešili, ale vždycky jsme se rozhodli pro to bezpečí a zázemí v té rodině, než někam dojíždět a nedej bože se stěhovat někam do zahraničí. Proběhly třeba nějaké zajímavé nabídky ze zahraničí, o kterých jste třeba v minulosti jako vážně uvažovali? Kdybyste je vyslyšeli? No, v minulosti jsme řešili, asi ze zahraničí bych vypíchnul takový dvě zajímavé. První byla nabídka z Chorvatska. A to jsme byli podstatně mladšími hráči, takže si myslím, že tam jsme to řešili, ale nakonec jsme se domluvili na pokračování v Chrudimi. Další pak zajímavá nabídka byla z polské ligy. Ale to už, jak tady brácha říkal, tak už převažovalo ta rodina a nějaký to zázemí tady doma. Takže myslím si, že ani teďka v současnosti, teď jsme vlastně podepsali smlouvu na 3 roky, což asi svědčí i o tom, že prostě ta Chrudim je tomu našemu domovu nejblíž. A to si myslím, že je jeden z těch hlavních faktorů, proč vlastně pokračujeme stále ve stejném klubu od nějakých 20 let. Jak jsou nastavené cíle v Chrudimi pro letošní sezónu? Tak tam jsou ty cíle pořád stejný. Prostě vyhrát, co jde, a udělat úspěch v Lize mistrů, což si myslím, že se nám letos povedlo. Vyhráli jsme ligový pohár, takže to máme další cíl splněný. A teď už jenom nás čeká vrchol té sezóny a to je ta liga, takže teď budeme bojovat o nejlepší umístění v základní části, aby nám to poskytlo aspoň tu výhodu domácího prostředí pro playoff, a pak se budeme bít o to velké finále. Přemýšlíte třeba už nad budoucností, co budete dělat, až nebudete hrát futsal? Tak plánujete třeba se zapojit jako do futsalu i mimo aktivní palubovku nebo aktivní hraní? Já si myslím, že i s tímhle by se de facto dalo počítat. Přece jenom, jak jsem říkal, futsalem se dá živit po dobu aktivní kariéry, ale pak člověk musí myslet na nějaký zadní vrátka a pohybovat se nadále ve futsale asi za mě proč ne, ale myslím si, že se asi nebráníme i čemukoliv jakoby jinému. Nemusí to být asi, když v oblasti sportu by to bylo samozřejmě nejlepší, tam máme asi největší zkušenosti, ale uvidíme, co se naskytne. Na druhou stranu ten futsal, nebo životnost těch hráčů, když to řeknu, ve futsale je daleko vyšší než třeba ve fotbale. Máme spoluhráče, kterým je přes 40 a stále aktivně hrajou, takže myslím si, že na tohle je ještě docela dost času. Důležitým aspektem je zranění. Vám se zaplať pánbu zatím vyhýbají. Přece jenom futsal, tvrdý povrch, kolena, achilovky. Jo, tak zrovna teďka momentálně trenér, co máme, tak dbá hodně na fyzickou přípravu, takže trávíme dost času v posilovně a v celkově v nějakým zesílení
těla, hlavně kloubů, kolena, kotníky, takže i z nějakého teďka, když to vemu 2-3 let, se tyhle ty zranění, co se týče kloubů, celkově hráčům jako vyhejbají. Mm-hmm. A po dobu naší kariéry jako zatím nebyl žádný problém jakoby s nějakým svalovým zraněním. Mm-hmm. Co vaše sportovní plány a vůbec třeba i životní do budoucna? Tak já když vezmu ty sportovní, tak asi bych řekl, že momentálně nějaký krátkodobý cíle, už se tady zmiňovalo, je vyhrát ten ligový titul. Mm-hmm. A v dlouhodobě samozřejmě pokračovat v těch výsledcích, obhajovat ty tituly a podívat se do Ligy mistrů, nejlépe třeba do toho Final Four, ale to mm-hmm. už je spíš takovej sen. No a co se týče osobních cílů, tak já určitě bych chtěl v nějaký dohledný době dostavit ten baráček, mm-hmm. a přestěhovat se tam s rodinou a trávit prostě šťastný život tady v Hořicích. Mm-hmm. Tak já mám ty sportovní cíle dost podobný, ještě bych teda vypíchnul, že nás teďka v březnu čeká zápas v Bosně, mm-hmm. kde se reprezentanci budeme bojovat o postup do další skupiny, o kvalifikaci na mistrovství světa, mm-hmm. takže tam se asi ubírají ty myšlenky naší reprezentace. A jinak ty klubové cíle samozřejmě budou stejný. A co se týče těch osobních, tak my se máme za pár měsíců stěhovat do nového baráčku, tak samozřejmě to je takový to nejbližší. Potom v létě máme mít svatbu, takže to je další takovej milník v mém životě a pak uvidíme, co se namane. Mm-hmm. Tak my budeme držet palce, ať se všechno podaří a přejeme hodně štěstí do další kariéry. Děkujeme za rozhovor. Taky díky. Díky.